Jo. Pardon. Otevřu. Lidi, jakoby ty, kteří jste mě dali odběr, tak ty, kteří mě dají mě odběr, tak ty dostanou zpět, koukejte, tady. Tam klikněte Natalie Macalík odběr. Tady. Vidíte to? Zelda to pokazil. Chvíli natáčím. Jej, Margarina. Tak je dávám odběr. Tak čau. A já to dám na YouTube. Nedej. Stejně to máš takový skoro. Šus, bus. Teďka to stopnu. Teďka to stopnu.